Ponoříme se do světa modelové železnice, nahlédneme pod poklíčku výroby sedadel do vlaku a dáme si bubny tajgy. Připadáme si jako Gulliver v zemi Lilliputů, ale vy jste určitě poznali, že jsem v Pražském království železnic a také jste pochopili, že první reportáž bude o modelech vlaků, konkrétně o modelech lokomotiv. Mimochodem věděli jste, že v roce 1804 postavil první model lokomotivy Richard Trevithick, Angličan. Mimochodem postavil jich 4 kusy, aby si na nich vyzkoušel, jak taková parní lokomotiva vlastně bude fungovat. A až poté postavil tu pravou lokomotivu. A my začínáme první reportáží, o kterou jste si napsali. Modelová železnice je stvárněním skutečné železnice a jejího okolí do zmenšeného modelu. Vychází se z aktuální skutečnosti, z plánů a náčrtů současných i historických, z fotografií a dalších záznamů a ve větší nebo menší míře se do výroby modelů zapojuje také fantazie modeláře. Díky spojení jednotlivých modelových prvků v jeden celek se vytváří dojem ucelené krajiny. Do ní se umísťují jednotlivé funkční prvky železniční, případně i jiné dopravy. Toto se o modelové železnici píše ve Wikipedii. A protože vás, diváky magazínu Pozorvlak, zajímalo, jak se vyrábí modely vlaků, vypravili jsme se do klubu železničních modelářů Ostrava, kteří působí ve středisku volného času v Ostravě Zábřehu. Spousta lidí si myslí, že železniční modelářství je nějaká velká věda. Já si naopak myslím, že to tak velká věda není, že stačí se pouze dívat kolem sebe, sbírat inspiraci. Každý si může v rámci toho železničního modelářství zkusit spoustu různých činností, vyzkoušet si, která z těch technik ho nejvíc baví. Já tady mám skladiště, je to laserovaný papír, to půjde na modelové kolejiště, má to předlohu z Malé Moravky, tady to skladiště. Model vozu EAS, je to z plastu. A je to kompletní, musí se to nabarvit a složit a následně na to dodělat obtisky. Je to i o kontaktu s lidmi, o tom, že se potkáváte s dalšími modeláři, ty techniky si navzájem vyměňujete, zkoušíte, bavíte se o nich. Každý si díky tomu najde tu svoji optimální oblast toho modelářství, ve které chce působit, která ho baví, která ho naplňuje. Někoho baví více vytváření staveb, někoho více baví vytváření modelů lokomotiv a vagónů. Pokud se někdo odváží pustit se do stavby modelu, jak se říká, z voleje nebo na čisto, tak na to má spoustu metod a možností. Mezi ty nejrozšířenější patří třeba stavba modelů z odlitku, kdy se v podstatě vysochá ten model z plastového odlitku, vybrousí, doplní se pojezdem a nátěrem a takhle vlastně je už dokončený. Pro ty méně zdatné modeláře jsou také k dispozici stavebnice z různých plastikových destiček, kde je možné si postavit nákladní osobní vůz, případně i lokomotivu. Podle svého vlastního uvážení si ho nalakovat, spatinovat, jak každý chce a uzná za vhodné. No a potom pro ty zkušenější modeláře už jsou určeny leptané stavebnice, tam už se předpokládá větší manuální zručnost, ty se vlastně pájí dohromady z poleptaného plechu. Vlastně existuje ještě jedna silně moderní možnost, jak si postavit a k tomu naprosto originální model lokomotivy či vagónu. A tím způsobem je 3D tisk, který v klubu železničních modelářů Ostrava také používají. Nejjednodušším způsobem, jak přijít k nějakému krásnému a upravenému modelu, je koupit si ho v obchodě a potom na něm zkusit nechat všechny své schopnosti a dovednosti tím, že ten model člověk napatinuje. Já třeba v tuhletu chvíli používám patinovací barvy, kterými nanáším rez na nápravy, to je taková univerzální technika. A dá se potom aplikovat nejenom na nápravy, ale i na vagony samotné, už třeba nanášením houbičkou, nebo dá se to potom kombinovat. Klasickou patinovací technikou jsou olejové barvy, práškové pigmenty, je toho spousta. Takže člověk se toho nesmí bát, u té patiny je důležité se s tím jednoduše vyhrát. My ale stále sledujeme patinování patinovacími barvami. Takto například vzniká dřevěná podlaha plošinového vagónu. My jsme celý proces nanášení několika vrstev různých odstínů hnědé barvy zrychlili a voilà, toto je skvělý výsledek od dřeva nerozeznatelný. A jdeme na další techniku. Patinování olejovými barvami patří mezi ty rozšířenější modelářské techniky.
Používají se k tomu klasické olejovky, které koupíš v prvních výtvarných potřebách, na které narazíš. Ředí se to teda kobaltovým sikativem, což je ředidlo k tomu určené. A ten model se těma olejovkama v podstatě celý napatlá. A posléze se vlastně ta barva z toho modelu postupně stírá, ať už hadříkem nebo vatovýma tyčinkama. A toto stírání té barvy potom vytváří ten efekt té zašlé špíny, která zůstává v těch rozích a v těch prohlubních a má to evokovat ty nečistoty, které se tam během toho provozu ukládají. Další možností, jak patinovat vozidla, je použití práškových nebo prachových pigmentů. Ty se nanášejí štětcem přímo na skříň vozu a evokují různé prachové opotřebení, třeba stopy rzy, stopy hlíny, můžou se používat na nanášení cementu nebo jiných sypkých hmot. A po jejich nanesení je třeba je zafixovat bezbarvým lakem, jinak by mohlo dojít k jejich setření a na vozidle by se nemuseli udržet. Tak co se týká potom oživování těch rukodělných modelů, ať už odlitkových nebo leptaných, tak se dají použít ať už rukodělně dělané pojezdy, buď na objednávku, nebo si je člověk zkusí vytvořit doma sám. A pro ty méně zkušené modeláře je potom také alternativa využít pojezdů továrních, kdy se koupí normálně vyrobená lokomotiva z nějaké klasické produkce modelové a její pojezd se pro oživení toho modelu následně použije. Co se potom týká digitalizace těch modelů, tak tam u těch továrních pojezdů jednodušší využít té přípravy, která obvykle už obsahuje ten samotný port na připojení toho digitálního dekodéru a ten následně umožní digitální provoz spočívající v ovládání lokomotivy přes ovladač umožňující několik doplňujících funkcí, ať už samostatné rozsvěcení reflektorů, umožňující zapnutí, vypnutí zvuku motoru, zvuku houkačky a umožňující jednodušší provoz více modelů na jednom kolejišti. Jsme v závěru naší návštěvy a pokládáme poslední otázku, o níž se modeláři dokážou přijít hodiny. Jakou zvolit velikost? Zda H0, tedy 1:87, anebo TT, což je 1:120. To je gro všech modelářských diskuzí. Osobně si myslím, že každý by si měl vyzkoušet to svoje, každý si najde tu svoji oblíbenou velikost, nebát se toho. Pokud někomu sedí H0, určitě ho bude bavit H0, pokud někomu sedí tetečko, neprohloupí, v tetečku se dá koupit spousta kvalitních věcí. 0 to už je dospělý rozměr, takže tam už vyniknou více ty detaily. Jak říkám, každý si najde to svoje, každého baví něco jiného. V tom je to modelářina krásná. Je to expresní přehled událostí na železnici. Správa železniční dopravní cesty oznámila, že v polovině dubna podepsala smlouvu s francouzským správcem infrastruktury SNCF, po níž jezdí vlaky TGV. Díky níž vznikne manuál pro projektování vysokorychlostních tratí v České republice. SNCF má s výstavbou a provozem vysokorychlostních tratí bohaté zkušenosti, provozuje více jak 30 let. Aktuálně umožňují rychlost až 320 km v hodině. Pro SŽDC by sice bylo možné vyvinout vlastní standardy na předmětnou problematiku, ale bylo by to časově náročné. SŽDC chce totiž zahájit výstavbu prvního úseku vysokorychlostní tratě do roku 2025. České dráhy uvádí do provozu 2 simulátory řízení vlaků v České Třebové a v Praze Vršovicích. Výcvikem na nich budou procházet nejenom všichni noví uchazeči o práci strojvedoucího v rámci přípravných kurzů, ale také stávající strojvedoucí. Tam samozřejmě lze simulovat i tu mimořádnou situaci ve smyslu, že odjel třeba ze stanice na červenou a teď proti sobě má vlak, nebo je tam mimořádná situace ve smyslu, že tedy na přejezdu tam vyjel nějaký vůz a on se s ním střetl, nebo tam je padlý strom a podobné situace. Simulátory v celkové hodnotě zhruba 30 milionů korun věrně kopírují prostředí stanoviště strojvedoucího se všemi ovládacími prvky. Podle Českých drah mají stávající strojvedoucí projít simulátorem alespoň jednou za rok, což už vyvolalo otázky, zda to bude stačit. Pokud dojdeme k závěru, že je potřeba pořídíme další. Budeme dělat všechno pro to, abychom ty strojvedoucí jako klíčovou profesi z hlediska bezpečnosti připravovali co nejlépe.
Událostí roku, alespoň co se nostalgického provozu na železnici týče, bude návrat jedné z nejstarších parních lokomotiv u nás s přezdívkou Heligón. Jde o lokomotivu z roku 1906 s číselným označením 414 096. Z celkových 450 vyrobených kusů se jich dochovaly do dnešního dne pouze 3, jedna u nás a 2 v Rakousku. Skvělou zprávou je, že ta česká bude za několik týdnů jedinou provozní na světě. A teď si prozradíme výherce Trik magazínu Pozor vlak za minulou otázku. Přátelé, kamarádi, když jedete vlakem, co si myslíte, že je důležité? Kafe? No, nesmysl. Pokud si říkáte, že jídlo, je to příjemné, to je pravda. Ovšem, nejdůležitější jsou sedadla. Tak se pojďme podívat na to, jak se vyrábí a co je u nich velmi důležité. Pamatujete, když jsme na berlínském Inotransu chodili od vlaku k vlaku a zkoušeli, jak se v nich sedí? S mými téměř 195 cm jsem občas trpěl a nejednou si vzpomněl na výrobce sedadel. A protože na severu naší země se ve Fričovickém Borkadu vyrábí ročně 25 až 40 tisíc sedadel, které jsou distribuovány po celé Evropě, vyrazili jsme s kamerou zjistit, zda je ve vlacích opravdu stále těsněji, anebo jde jen o mylný pocit. Požadavky na zvyšující se kapacitu těch vlaků vedou k tomu, že se začíná ten komfort z té železniční dopravy relativně vytrácet. My jsme firma, která má filozofii pohodlného cestování, to znamená, naše sedadla jsou udělány tak, aby byly pohodlné pro koncového uživatele, což se ne vždycky slučuje s těmi požadavky na rozteče sedadel. A tam je třeba říct, že ne vždy se nám daří ovlivnit tento parametr. Výrobci sedadel tak vedou takzvanou bitvu o prostor. Ovšem, poslední slovo má ten, kdo výrobu vlaku platí a ten potřebuje dovnitř dostat co nejvíce lidí. Na těchto záběrech vidíte ideální rozteče mezi sedadly. A na těchto, co dovolují normy. Co se týče Borkadu, jde primárně o zakázkovou výrobu přesně na míru. Přeloženo, co nová zakázka, to vlastně jiný typ sedadla, anebo upravený typ sedadla z nabízeného portfolia. Takže kromě svařovacích robotů a nějaké částečné automatizace na lakovně, my hodně využíváme prostě v podstatě jako manufaktury, to znamená pracovní síly, schopnosti lidí umět poskládat sedadlo po té, co vlastně dojde materiál od našich dodavatelů a my si upravíme materiál na černé dílně. My slavíme příští rok 30 let, z toho 20 jsme aktivní v kolejové branži. Vždycky jsme používali klasickou ocel a v roce 2012-2013 díky našemu vývoji jsme přešli a i díky požadavkům zákazníků na novou vysokopevnostní ocel, protože sedadla jsou lehčí, jsou pevnější a i z hlediska pasivní bezpečnosti mají lepší parametry. Během té doby se samozřejmě vyvíjejí i normy týkající se hlavně hoření, takže museli jsme změnit i některé materiály týkající se čalounění, týkající se potahu, látek, ale i plastových krytů zad. To jsou takové hlavní materiály, které se pořád vyvíjí, ať už ve spolupráci s dodavateli, nebo tady interně v Borkadu. Všechno, co se v Borkadu vyrábí, bylo také v Borkadu vymyšleno. A podle všeho je to vymyšleno velmi dobře, protože česká sedadla najdeme ve vlacích výrobců Stadler, Siemens, Škoda a tak dále. A nejde jen o sedadla pro regionální dopravu, ale také pro dálkovou až po skutečné třešničky na dortu. Jako je například sedadlo, na kterém právě sedím, což je sedadlo pro Švýcarsko, pro firmu operátora Glacier Express, která vozí turisty v horách ve Švýcarsku.
Tato sedadla jsou v nádherných panoramatických prosklených vlacích, kdy každý cestující má svůj vlastní prostor, každý má výhled z okna. Samotné sedadlo je elektricky ovládané, polohovatelné. Je to skutečně náš top produkt. Ovšem top produkt automaticky neznamená nejprodávanější. Tím nejúspěšnějším je toto sedadlo Genio, které můžete znát z jednotek Siemens pro rakouského dopravce ÖBB. Konkrétně jich bylo vyrobeno už 40 000 pro 164 vlaků. Stejně tak to sedadlo Genio dodáváme pro další operátory v České republice i v Německu, pro Deutsche Bahn a podobně. Mimochodem, Borkat byl založen v roce 1990 ve 3 lidech. Dnes v Podhůří Beskyd kvalitní česká sedadla vyrábí už 150 lidí, kteří vyprodukovali za téměř 30 let téměř 400 000 sedadel pro více než 800 vlaků z 20 zemí světa. U nás si sedadla Borkat můžete vyzkoušet při jízdách Pendolinem, Regiopanterem či Regiošarkem Českých drah, dále ve vlacích Leo Express a dalších. Pokud jste si stejně jako my při pohledu na vystavená sedadla řekli, že byste si domů nějaký ten kousek pro radost koupili, třeba s logem ÖBB, máme špatnou zprávu. Ani nad námi se nesmilovali. Ach jo. S Sourákem jsme tentokrát vyrazili na severní Moravu, konkrétně do Krnova, protože je to významné město, alespoň pro mě, protože jsem se tu Protože jsem se tu narodil. Heč? V tomto paneláku jsem žil do svých 16 let, v této škole jsem pochytal všechna moudra a tady všude jsem si hrál. No, konec legrace, jdeme zpět na nádraží. Historie Krnovské stanice se datuje od roku 1872, kdy zde došla dráha z Olomouce a zároveň byly napojené i Opava a směrem dále na Prusko do Klubčic a do jesenické části směrem do Mikulovic. A od začátku Krnov byl velmi významným železničním uzlem, jak v osobní, tak v nákladní dopravě a železnice zde měla velmi bohaté zázemí. Velké depo lokomotivní, samozřejmě opravny vozů a dokonce tady sídlilo i ředitelství Moravskoslezských centrálních drah. Současná budova Krnovského nádraží, která aktuálně prochází rekonstrukcí, není ona původní z roku 1872. Při druhé světové válce byla fatálně poničena a tak v roce 1946 došlo k jejímu stržení a výstavbě budovy nádraží tak, jak ji známe dnes. A šup do města. Bylo to samozřejmě velmi úspěšné město, textilní velmoc v té předválečné éře. Bylo tady velké množství úspěšných továrníků a myslím, že nám tady po nich zůstalo taky spoustu krásných staveb a budov, které opravdu stojí za to buď navštívit, anebo se prostě jenom toulat uličkami Krnova a prostě se jenom kochat a třeba si tady zajít někde na kávu. My o Krnovu říkáme, že je to město vyhlídek a rozhleden a vyhlídkových věží. Mimo jiné, když sem návštěvníci přijedou, tak máme opravdu odezvy, že je Krnov velmi překvapil tím, jak je čistý, jak je tady krásně, opravdu tvrdí, že to nečekali. 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, trošku si pohneme. 216, 217, 218. Vystoupali jsme na poutní místo na Cvilíně, kde najdeme opravený kostel Panny Marie Sedmibolestné z roku 1728 i s křížovou cestou se 13 zastaveními. Jak křížová cesta, tak i kostel jsou chráněny jako nemovité kulturní památky. A už se přesunujeme jen o pár metrů dál k Cvilínské rozhledně, která byla postavena v roce 1903. Pata rozhledny je v nadmořské výšce 436 metrů nad mořem. A když překonáte 134 schodů, dostanete se o 29 metrů výše a naskytnou se vám nádherné výhledy na Krnov. Stříhni to tam. Rozhledna teď v letošní sezóně bude zavřená, je připravovaná nebo plánuje se rekonstrukce, která už je opravdu nutná, ale samozřejmě turisté nemusí zoufat, protože i tak z toho Cvilína je krásný výhled na město. Třeba toto je Petrův rybník,
kterému místní neřeknou jinak než Balaton. Tedy fouká tady jak na Balatonu. Původně jsem vám chtěl říct, až sem pojedete někdy v červnu, možná v červenci, tak si pojďte zaplavat. Ovšem podle místních tady vládnou kapři, sumci a štiky, takže tady si můžete za pár korun půjčit nějaké rybářské pruty a zachytat si. Vracíme se zpět do města. Místní by nám totiž neodpustili, kdybychom nezmínili švédskou zeď z doby 30leté války, kdy Krnov obléhali Švédové. A na závěr našeho courání míříme do krnovské synagogy. Avinu malkeinu, chaneinu vaneinu, Avinu malkeinu, chaneinu vaneinu. Historie Židů a přítomnost Židů tady v Krnově, dříve Jigendorfu, je už někdy od poloviny 13. století. Větší takový nárůst a boom a přistěhování Židů ve větším počtu bylo v druhé polovině 19. století, kdy po nich zůstaly velké vilové čtvrti, domy krásné a samozřejmě tahle ta nádherná synagoga, která tedy prošla mnohým v průběhu desetiletí a staletí, ale pěkné je, že dnes slouží kromě toho, že je to koncertní sál, výstavní síň i muzejní expozice, také náboženský prostor, poněvadž je to jediná funkční synagoga na severní Moravě a ve Slezsku. Avinu malkeinu. Protože má Krnov 2 nádraží, míříme tedy ještě na to cvilínské. To by nám totiž příznivci železnice neodpustili, kdybychom ho neukázali. Leží na trati do Opava západ, tamní nádražní budova je historická, ta na opravu teprve čeká, tu bychom chtěli zahájit v letošním roce a chceme ji opravit do toho původního historického vzhledu. No nic, krnovské courání skončilo, doufám, že se vám líbilo, nám za chviličku jede vlak a vy nám pište tipy na další couráky. Motorový rušeň T679-1 patrí medzi naše najvýkonnější rušně. Je určený pre nákladné vlaky o váhe do 2000 megapondov. Jeho maximálna rýchlosť 100 km za hodinu umožňuje značné zrýchlenie dopravy. Dieselektrické lokomotivy T679-1, později řada 781, přezdívané Sergej nebo též bubny Tajgy, vyráběla lokomotivka v Luhansku na dnešní Ukrajině až do roku 2002. V letech 66 až 73 obdržely Československé státní dráhy 545 kusů, v roce 1979 bylo dovezeno dalších 54 lokomotiv. Ty byly dodávány i do dalších zemí východního bloku, celkem jich bylo vyrobeno přes 7 000. Film ukazuje konstrukci stroje a způsob regulace pohonu. Rušňová skriňa spočívá na 2 trojnápravových podvozkoch. Všetky nápravy sú poháňané elektromotormi. Skriňa rušňa je rozdelená na prednú kabínu, zadnú kabínu, strojovňu s dieselgenerátorom, kopku elektrických ovládacích a regulačných prístrojov a blok chladičov s ventilátorom a hydraulickou spojkou. Predná kabína rušňovodiča je zhodná so zadnou kabínou. Čelné okná umožňujú dobrý výhľad na trať a sú vybavené vyhrievacím zariadením z kaloriferu. Pneumaticky ovládanými stieračmi a slnečnými clonami. Lokomotiva T679-1018, kterou zde vidíme, pocházela z první série těchto strojů. Vyrobila ji v roce 1966 lokomotivka ve Vorošilovgradu, dnes ukrajinském Luhansku. Dojezdila v roce 1991. Zajímavé jsou ve filmu zachycené tendry Mazutek 555-3. Tyto záběry pochází z depa Brno-Maloměřice, jednoho ze 4 dep, která byla domovem těchto strojů. Rušeň je vybavený 2 tetrachlorovými ručnými hasiacími prístrojmi na stanovišti rušňovodiča a poloautomatickým stabilným hasiacím zariadením v strojovni. Na stenách strojovne sú umiestnené sondy požiarnej ochrany, ktoré pri zvýšení teploty nad nebezpečnú hranicu uvedú do činnosti signálne zariadenie na stanovišti rušňovodiča. V strojovni sú rozmiestnené pomocné stroje a hnací dieselagregát. Základnou pohonnou jednotkou je dvojtaktový 12-válcový vodou chladený diesel o výkone 2000 konských síl
pri 750 otáčkach za minútu. Palivo dopravuje do valcov vstrekovacie čerpadlo, ktoré je uložené v roztvorení medzi radami valcov. Vstrekovacie jednotky sú sústredené v jednom bloku. Riadenie motorového rušňa sa uskutočňuje radom elektrických prístrojov, relé, stykačov a magnetických zosilovačov, ktorých vzájomná väzba a súčinnosť znižuje nebezpečenstvo porúch na minimum a umožňuje rušňovodičovi venovať plnú pozornosť trati. Riadenie prúdu a napätie trakčného generátora podľa rýchlosti jazdy vlaku zaisťuje rad prístrojov. Diesel otáča generátorom, ktorý vyrába napätie a prúd pre trakčný obvod. Na diesel sú pripojené budič generátora, tachogenerátor a synchronný budič. Keď pridáme palivo dízlu, zvýšia sa otáčky a všetky pomocné stroje budú dodávať vyššie napätie a generátor bude mať vyšší výkon a tým sa zvýši ťažná sila rušňa. Aby nemusel rušňovodič neustále dávať pozor, aby nepreťažil generátor, je tu zariadenie, ktoré stráži maximálne hodnoty napätia a prúdu. Keď dosiahne napätie generátora stanovenú hodnotu 600 V a má tendenciu sa ďalej zvyšovať, dá napäťový transduktor impuls amplistatu, ktorý zníži budiaci prúd budiča a tým zabrání ďalšie zvyšovanie napätia generátora. Obmedzenie budiaceho prúdu budiča nastane pri impulze z prúdového transduktora v okamihu, keď sa trakčný prúd blíži maximálnej hranici 6000 A. Keby sa výkon dízelu približoval k maximálnej hranici a výkon generátora by mal tendenciu sa zvyšovať, porušila by sa rovnováha a generátor by stlačoval dízelu otáčky, čo by malo nepriaznivý vplyv na dízel. Aby k tomu nedošlo, zapôsobí kompenzátor, ktorý cez amplistat zníži budiaci prúd budiča a tým udrží výkon generátora na rovnakej výške s výkonom dízla. Ako sme videli, je motorový rušeň T679-1 veľmi dômyselným a výkonným hnacím vozidlom. Vyžaduje však, aby zamestnanci, ktorí tento rušeň obsluhujú a udržujú, si dokonale osvojili znalosť celého tohto zložitého stroja, lebo len rušne dobre obsluhované a ošetrované môžu splniť požiadavky na ne kladené. Nejpočetnější řada lokomotiv ČSD končila většinou v 90. letech minulého století v souvislosti s prudkým poklesem nákladní dopravy. Dnes je zachováno několik lokomotiv pro muzejní účely. Příště lokomotiv zůstaneme. Podíváme se, jak to chodilo v depu. Někde v rusky mluvící zemi, kde si na přejezdu, mimo koleje, cosi nečekaného. Od nepříjemnosti se přesuníme zpátky ke krásným modelům vláčku. Jsme v závěru vydání magazínu Pozor vlak a máme pro vás soutěž. Ptáme se na to, jakou přezdívku má lokomotiva s číselným označením 414 096 z roku 1906. Správné odpovědi pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. května 2019. A o co hrajeme? O 3 tato úžasná trika Pozor vlak. Mějte se krásně a železnici zdar. A já se jdu kochat. S Sourákem jsme tentokrát vyrazili na severní Moravu, konkrétně do Krnova, protože je to významné město. A proč? Aspoň pro mě. Nejde to. A tady všude jsem si hrál, z legrace zpátky na nádraží.
Teda fouká to jak na Balatonu, původně jsem vám chtěl říci, že